Ahoj, zdravím vás, vítejte zpět na našem kanále. Tohle je Teo a je to nový člen naší smečky. Příchod štěňátka do nové rodiny je určitě velká událost. A tak bychom vám dneska společně s Teem chtěli ukázat, jakou mám výbavu pro štěňátko, jaké produkty používám, co bych vám doporučila a bez čeho se v prvních měsících v životě se štěňátkem určitě neobejdu. Pojďme se podívat na výbavu pro štěňátko. Já jsem si naši výbavu rozdělila do několika kategorií a začala bych kategorií obojky, postroje a vodítka. První část výbavy dostal Teo už od své chovatelky a byl to takovýto maličký obojek v sadě společně s modrým vodítkem. Toto je úplně obyčejný maličký nastavovací obojek, no a toto vodítko je klasické, ploché, není přepínací. Teďka si úplně nejsem jistá, jak je velké, ale jak se tak na něho koukám, tak bych řekla, že bude mít 2 metry. Druhým vodítkem je potom tady toto zelené, je vlastně podobné jako to první a na těchto vodítkách se mi moc líbí, že mají malou karabinu. Dalším vodítkem je potom tady toto s amortizérem. Amortizér je vlastně tady tato natahovací část. Amortizér mám moc ráda, ať už na vodítkách nebo na hračkách, protože krásně brzdí případný náraz nebo nějaké škubnutí. Možná víte, že já jsem zastánce spíše postrojů než obojku, ale samozřejmě je pro mě důležité, aby Teo znal jak obojek, tak postroj. Nicméně, co se postroje týče, tak máme momentálně tady tento nastavovací od značky Red Dingo. Teo samozřejmě roste jako z vody, tady tento postroj mám momentálně nastavený na nejmenší velikost, takže jsem sama zvědavá, jak dlouho mu vydrží. Druhou kategorií je kategorie, kterou tady vybral Teo, jsou to hračky. Já bych vám chtěla ukázat naši z brusu novou sadu nádherných hraček od značky Pamlskový ráj. Na těchto hračkách máme dokonce napsané sepsy podle Veroniky a obrázky Akima a Merlina. Tohle je za mě naprosto dokonalá hračka, gumový balónek, oblíbený mopík, opět amortizér, tedy natahovací část, no a hodně pohodlná rukojeť. Podobná je tato hračka, ta teda nemá ten gumový balón, je to pouze mopík na amortizéru, no a do třetice tady tato. Tento balónek možná znáte, já ho úplně miluji, protože voní po vanilce. Teošku, já koukám, že ty ses tady zabavil úplně sám. Ano, umíš se přetahovat, jasně. Já si teďka ale půjčím tuto hračku, jo, děkuji. Protože bych vám chtěla dát tip na super levnou parádní přetahovací hračku. Tohle je taky mop, ale je to ta nasazovací část na ten mop, kterým se vytírá. A toto je v uvozovkách hračka, kterou mám z Teska za asi 35 korun. Takže pokud hledáte tip na nějaké levné přetahovadlo, tohle myslím může docela dobře posloužit. No ty jsi šikovný, tak ho drž. Pořádně ho drž, ano. Tohle všechno byly hračky, které používám pouze já se psem. Psi je nemají volně k dispozici, slouží pro hru, trénink nebo přetahování mezi mnou a psem. Ale samozřejmě pejsci si občas chtějí hrát sami, chtějí si něco kousat, s něčím si hrát a proto mám doma gumové hračky. Tohle je ukázka jediných hraček, které mají mý psi v bytě volně k dispozici. Tohle je nějaká obyčejná gumová kostička z nějakého z Verimexu, no a tohle je hračka od značky Kong. Tyhle Kong hračky jsou za mě strašně fajn a považuji je za jedny z úplně nejodolnějších gumových hraček. Třetí kategorií jsou pomůcky na trénink. Společně s Teem bychom se chtěli věnovat hlavně dog frisbee a i když máme spoustu času, než dog frisbee začneme trénovat, rovnou jsem nám objednala tyto neodisky od značky Check Black. Je fakt, že tyto disky nevypadají jako ty profesionální závodní frisbíčka. Nicméně tyto neodisky jsou za mě strašně fajn, protože se o ně skvěle přetahuje, jsou odolné a skvěle se na ně buduje motivace. Další pomůckou je klikr, marker, pomůcka, kterou označuju správné chování psa. Tento klikr mám už strašně dlouho, několik let a moc se mi líbí, že tady má gumičku, mohu si ho dát na zápěstí a já jsem si ho vylepšila ještě karabinou. Když pracuji se psem, je pro mě strašně důležité, aby pejsek nejen přemýšlel, ale aby si také uvědomoval svoje tělo, tedy kde má přední tlapky, kde má zadní tlapky a uvědomoval si svou vlastní váhu. K tomuto používám různé balanční podložky a targety. Tady jsem si na ukázku vybrala svoje oblíbené, ano, toto je target a la stupínek,
už jsem zapomněla, jak se to jmenuje, zkrátka takové to, co se dá k umyvadlu a děti na to stoupají. Prosím tě, proč ty mi to tu ničíš? Ty toho ještě moc nezničíš s těma zoubkama, jo? Nechceš radši tady kostičku? Dívej, to je lepší. Je to lepší? Ano, je to lepší. Tohle jsou baleční podložky, na kterých kromě cvičení různých triků a povelů a rozvíjení koordinace těla cvičíme také do fitness. Tak, teď to tady zašustí, takže předpokládám, že se zbudí i zbytek smečky. Máme tady oblíbenou kategorii asi všech pejsků, panosky. Štěňátko se všechny povely a cviky učí úplně od začátku a za každý správný krok by mělo být odměněno, ať už hračkou, anebo pamlsky. Ty bys si zdál, tak počkej, já tady rozbalím, koukni. Pro mě je priorita, aby všechny pamlsky, které používám, byly co nejvíce přírodní. Teďka jsem například rozbalila vepřová střívka od značky Vetamix. Dále často používám sušené plíce, což je za mě další tip na super pamlsek. Přírodní, tady se dokonce píše bez chemické konzervace, skvěle se láme a pejsku moc chutná. No jasně, to jsou dobrý, tak lehni. Výborně. Tak prosím, ještě tady hodíme, prosím. Super. Z pamlsku samozřejmě nemůže chybět ani sušené maso. Tohle je balíček od značky Ruf Ruf. Lahodné džerky z lokálních surovin. Moc ráda používám pamlskovníky, za mě je to mnohem praktičtější, než ty pamlsky lovit někde po kapsách. No a my máme tady tento, opět od značky Pamlskový ráj se stejnou grafikou. A jak se tak na něho koukám, tak by si zasloužil vyprat. Poslední kategorií je kategorie péče o štěně. Každý, kdo má štěně, to určitě zná, jsem tam někde nějaká loužička, takže já jsem si pořídila tento čistící přípravek. Čistící sprej jsem vybírala hlavně podle toho, aby byl bezpečný pro zvířata, tedy aby se nic nestalo, kdyby ho náhodou někde olízla. Misku jsem vybrala úplně obyčejnou, můj požadavek byl, aby měla na spod gumu, tedy aby se volně nepohybovala po podlaze. Štěňátku rostou velmi rychle drápky a ještě nemá takovou váhu, aby si je samo brousilo o asfalt nebo chodník, takže máme tady tyto kleštičky. Na této srsti samozřejmě není co vyčesávat, ale je pro mě velice důležité, aby štěňátko bylo od malička zvyklé na manipulaci, ať už vyčesávání nebo třeba vytahování klíšťat. Máme tady tento obyčejný hřeben, kterým já ho zatím vůbec nevyčesávám, jen ho takto učím, že se to tady nějak pohybuje, byť klidně tou tupou stranou, občas to takhle pročeše a štěňátko si zvyká na vyčesávání a že to vůbec nic není a nic se neděje. Je to běžná rutina. Na závěr taková nehezká otravná kategorie a to jsou plíšťata. I tady se snažím volit co nejvíce přírodní produkty a používám tyto kapky. Jsou to vlastně kapičky na přírodní bázi, tak to se to nabere a kapou se za ucho. Jakmile se rozjede sezóna, tak samozřejmě zvolím i jiné antiparazitikum. Já používám pipety Advantix, tady tyto konkrétně jsou od 10 do 25 kg, což by bylo na medlina. A Kim by potřeboval zase o něco větší, nicméně se dělají i pro štěňátka. Toto byla moje výbava pro štěňátko a já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budeme moc rádi, pokud nás podpoříte lajkem, odběrem nebo napíšete nějaký komentář. Doufám, že vás třeba i v něčem zase inspirovalo, no a budeme se na vás moc těšit u dalšího videa. Ahoj! On je úplně mrtvej. Mně se samozřejmě nechce vstávat a vypínat tu kameru, protože se mi ho nechce budit. Je, už je vzhůru, miminko. Kdo ti to přišel zkontrolovat? Miminku, tam pozdrav do kamery. Meli, kde je kamera? No, kde je kamera? Kde je kamera? Kde je kamera, Meli? Meli? No kde je kamera? By mě zajímalo, co hledá. Tak jo, já myslím, že je čas to zabalit. Mějte se krásně. Ahoj!